Dnes se podíváme na jeden z největších Ježíšových zázraků, který zachycují všechna čtyři evangelia. Potom Ježíš odešel na druhý břeh Galilejského moře. Šel za ním velký zástup, protože viděli znamení, která činil na nemocných. Ježíš vystoupil nahoru a tam se posadil se svými učedníky. Byli blízko Velikonoce, židovský svátek. Když Ježíš pozdvihl oči a uviděl, že se k němu schází velký zástup, řekl Filipovi: kde nakoupíme chleba, aby se tito lidé najedli? To říkal, aby ho zkoušel, sám totiž věděl, co chce dělat. Filip mu odpověděl: ani chleby za 200 denárů nestačí, aby si každý trochu vzal. Jeden z jeho učedníků, Ondřej, bratr Šimona Petra, mu řekl: tady je chlapec, který má 5 ječných chlebů a 2 ryby. Ale co je to pro takové množství? Ježíš řekl: postarejte se, ať se lidé posadí. Na tom místě bylo mnoho trávy. I posadili se muži v počtu asi 5 000. Ježíš vzal chleby, vzdal díky, rozděloval sedícím stejně i z ryb, kolik chtěli. Když se nasytili, řekl svým učedníkům: seberte zbylé úlomky, aby nic nepřišlo na zmar. Sebrali je tedy a úlomky z těch 5 ječních chlebů, které přebyly těm, kteří se najedli, naplnili 12 nůší. Je to příběh nasycení 5 000 z malé svačiny malého chlapce, který dal tu svačinu k dispozici. Jenom pár chlebíčků a rybiček. A tento příběh je příběhem o tom, že Bůh, když dělá své zázraky, tak je dělá vždycky ve spolupráci s námi na této zemi. Protože tato země, to je naše působiště, tato země byla daná nám lidem, abychom tady ji spravovali a na ní působili. A když Bůh chce udělat nějaký zázrak na tomto světě, tak je k tomu nepochybně zapotřebí za prvé jeho všemohoucnosti a vševědoucnosti, ale za druhé také naší spolupráce. A tady v tom příběhu vidíme hned několik lidí, kteří byli ochotní s Bohem spolupracovat. Chlapec, který nabídl svou svačinu, jak už jsem zmínil. Za druhé Filip, který si toho chlapce všiml. A za třetí 12 Ježíšových učedníků, kterým, když Ježíš řekl zařiďte, ať se lidé rozsadí, jiné evangelium říká do skupin po 50, tak oni to prostě šli udělat. Byli ochotní na tom zázraku spolupracovat. A Ježíš už na počátku tady říká, když si toho všimneme, kde nakoupíme chleba, co uděláme, kde seženeme tolik lidí. Jako kdyby tím Ježíš říkal, pojďme společně, vy a já, udělat zázrak. A Ondřej mu tehdy řekl, je tady chlapec, který má těch 5 ječných chlebů a 2 ryby. Ale co to je pro takové množství? Možná i ty si říkáš, mám jenom 5 chlebů a 2 ryby. Ale já tě chci pozbudit. Bible je plná příběhů lidí, kteří měli jenom 5 chlebů a 2 ryby. Když se Mojžíše zeptal Bůh, co má, tak on říkal, hůl. Nic víc, nic míň. A takových příběhů bychom mohli najít spoustu. David na počátku měl jenom prak z 5 oblásky a dokázal jim, když se napojil na Boha, zlikvidovat tvrdého nepřítele Goliáše a celé vojsko Pelištejců zahnat na útěk. Těchto pár lidí, kteří byli ochotní spolupracovat s Ježíšem a napojit se na jeho moc a na jeho plány, na jeho záměry, tak zase dokázali zahnat hlad 5 000 mužů plus žen plus dětí. Takže dohromady to mohlo být zástup 20 000 lidí, možná se odhaduje. A si nedokážu představit, když Ježíš vzdal díky, vzdal chléb, začal ho lámat, začal ho rozdávat, tak Petr vždycky byl u všeho první. Tak úplně vidím toho Petra, jak přiběhl a říká, tak já to zkusím. A z rozpaky vzal ten první chlebíček do ruky a jako kdyby mu Ježíš říká, jdi Petře, jdi do toho, rozdávej. A tam někde, přímo pod rukama, se mu děl zázrak. Se mu začal dít zázrak. A tak jaké z toho plyne ponaučení? Potřeba se zdá být veliká. Problém se zdá být neřešitelný. Nasycení 5 000, to je obrovský úkol, na který nestačí ani roční plat. Takový je přepočet těch denárů zmiňovaných. A přesto, když dáš Bohu k dispozici to málo, to něco, co máš, a dáš to jemu do rukou, a necháš jeho, aby se za to pomodlil a vzdal díky a požehnal, tak se ti pod nohama a pod rukama bude dít zázrak.
tak vydej všechno, co máš jemu a nepřestaneš se divit, co se od té chvíle začne dít a bude to pořádná jízda.